del tofu rosso cosa è in casa? Nazdar. Ciao. Kovárna přijela. Kovárna je tady. Tak. Tam je fajstos. Nazdar. Můžu. Díky. Ahoj. Pomůžete mi někdo s baťohem? Mary to měla hraš. Vítám na polově, ahojky. Mini vakance na tebe moc těší. Jaké problémy? Tak dobrý. Stačí. Tajemný. Ne tajemník, ale tajemný. Ne slovíčkách. Dobře. Tak to možná jsem blíž kompon. Tak prosím další. A ještě zmíním, že jeho povolání je, aby měl rys hezký život. Takže to vezme všechno na sebe. Spolupracuje s tím dokem. Děkuju Rexovi za rosičku. A sluníčku. Lesní školy proto z 2021, den druhý, den pokory. Sobota 21.8. Heslo dne. Cnosti, které nás mohou šťastně přenést z dočasnosti do věčnosti, jsou pokora a láska. Tak, když počkáte tady, já najdu rysa a zeptám se. Je, vítejte. Z
se jenom věčně ptám a stále vím tak málo. A jindy se cítím jako mládlý, jako ten kluk před školním zábradlí, co te kdy sněl o prvním líbání a o svých prvních dínách. Ten kluk toužil výš a měl velký cíl, zpíval i žil koně a ze všech sil, snad mi z něj kousek ještě ve mně zbyl. Ten hezký čas se mi vrátí, být stále mlád, to bych si přál, být stále mlád. I přes ty známky času ve své tváři, být stále mlád. Co ale jen já jich ještě nebych znal, co všechno jsem slíbil a pak nebych konal. A vy máte jedinečnou příležitost být u epochálního okamžiku, který změní dějiny lidstva. Dnes moji asistenti dokončili první experimentální jaderný reaktor. A nyní za malý okamžik budou zvednuty regulační tyče a do reaktoru začnou proudit neutrony. A nyní nastává obraz číslo 2. Opět se zvedají regulační tyče a do reaktoru proudí neutrony. Pozor, ozáření. Děda má svůj smysl, pokud se chápe jako cesta k pravdě a pravda jako dobro člověka. Jinak měla být asi světlo.
Pokolení k pokolení. Já jsem se přišel s vámi o tento zvyk podělit a doufám, že najde místo mezi vámi. Jednou se jeden z našich pastevců vrátil pozdě k večeru se svým stádem domů a přinesl sebou nezvyklou věc, kterou na své cestě našel. Nevěděli jsme, a ani on nevěděl, kde se tam ta věc vzala. A překvapilo nás, že v té oblasti vůbec něco takového mohlo najít. Dobré ráno, bratři a sestry. Dobré ráno. Dobré ráno. Ty uděláme si rozestupy. Kroužek. Ať na vás všechny vidím, budu všechny kontrolovat. Klády máme. A jedeme. Předpažití, zapažití, spažití, rozpažití, předpažití, zapažití. Spažití. Spažití. Rozpažití, zapažití, předpažití. Za mých časů to bylo plynulejší. Takhle to vypadá jako špatně natažený orloj. Musíme to ještě jednou. Spažití, rozpažití, zapažití, předpažití. Spažití. Zapažití. Předpažití, zapažití. Předpažití. No nic moc. Zkusíme něco jiného. Skrčití při pažmo. Ano, výborně, jediný bratr tamhle pochopil, sice neumí oslovovat, ale skrčití při pažmo umí. A mrštití při loktím dolů. Mrštití při loktím dolů. Ano. Jo. Ale už se nejde, že ty rozcvičky byly tak dlouhé. Teda, vy jako skauští vůzci byste měli umět uniknout i oběma, ne jenom levo. Tak, stoj spatný, předpažíme a unikneme pravou. Ale níž.
nepokrčujeme tu nohu, na které stojíme. A výpon na špičky. No, no. Ještě párkrát, aby přišel a bude to dokonale. Vypažíme. Teď. Potvoru, ležmo, zánožmo, střídavě, klesati a spírati. Tak pětkrát bych prosil. U potvoru, ležmo, zánožmo, střídavě, klesati a spírati. Řekl tak doslova, jak jsem ho myslel. Potvoru, ležmo, zánožmo, to už známe, že ano. Obrátiti se vlevo, potvor ležmo odbočmo, vlevo unožiti a spažiti. Unožiti ještě. A držíme. Držíme. Tak a já si každého z vás obejdu. Kautkou holí. Když sem dojde. A držte mi tam. Držte. Není pohled. Tady se to nás nějak klátí. Tady jsme až se ani dostali nahoru. Listomile, teda u Políne za chvilku je u tebe, držíme. Tady se někdo směje, tady má sílu na rozdávání. Dáme si ještě pětkrát střídavě klesatí a spírat. No, no, možná kdyby tady chvilku počkal, že tu to nepůjde. Tady nám ta jedna noha nějak klesá. Malinko, malinko. Tady je nová varianta, ano, velmi zajímavé. Holčičí. Mám to zkusit tak nějak jako... Zas pohybovat tady? Ne. Ano, tady poměrně krásný. Podlevo. Asi jsem to zakřikl, dobře. No, no, taky se nám ta noha trošku klepe. Přestaň s ní klepat. Štíti. Musíš švihat ten zvuk. To musí být slyšet. Děkujeme, bratře. Zase se někde možná uvidíme. Levá. Pravá. No, levá. Levá. Pravá. Děláme vozový kroky. Levá. Pravá. Levá. Seno. Sláma. Seno. Já jsem sjel, sorry. Seno. Stojte. Levá. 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 Oni ještě převá. Levá. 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 Už je máme. Levá. Levá. Pravá. Levá. Pravá. Levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá. Už tak doplníš, musím. Nerozumí, nerozumí kříž. A když tak jdem dál hlavu, ale jen to pustím doplnit. Mají? Jdem. Dobře. Já nevím, že to čárku asi. Asi mají? No. No. Jde? Že tak zemřel na nějakou chorobu. Takže ona ztratila jedinýho ochránce, teď řešit. A pak přijde, tak si tam teď řešit. Takže začínáme na levo, jo? A raz, raz, dva, tak raz, ke startu, pozor, ten! Raz, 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 dva, raz, mě připíru na ten levá, pravá, pravá.
Jak to zamířit? Má nějaký zaměřovat, jo? Má. No, srandičky, srandičky. Jasně. Ale já jsem stála teda taky nějak tak jako na šikmo. Nevím. No, patře. V čem? Mám na vás šlápnu, nebo jak to vidíte? Žlutá! Žlutá! Radnice a škola. Dole. A tady teda... A teď koukejte, jo? Mezi... No. A teď ale nám furt nevychází. Mezi lazebníkem, který tam vůbec není nějak... No. A putikou je prázdný dům. Mezi lazebníkem a putikou. To znamená, že my tady ještě máme toho zbrojíře. A ten chce vejít kde, že? Bude mít domek na rohu. A... Koukejte. Zbrojíř. Bacha na ty? Jo, pěkně, Marko, pěkně. Dobrý den, že patlo. Řekne, že potřebujete uhlíkovou ocel na křesání. S vysokým způsobem uhlíku, aby to dělalo jiskry. Když to nemáte, tak vám stačí k tomu... Jiskry znamená, že zkrátka nějaký způsob to držíte a dělá vám to takový jako jiskry. A stačí na to plník, který je taky z uhlíkatý ocele, takže když nemáte nic jiného, tak vlastně takhle děláte ty jiskry taky docela pěkně plníkem. Se skautama to děláme tak, že stačí, když zlomíte plátek pilky na železo a přes jedete přes ty zuby, je to zase uhlíkatý, zakalený a opět vám to dělá docela pěkný ty jiskry. No samozřejmě ocílka originální z ocele od kováře vykovaný je samozřejmě nejhezčí, ale to je čistě estetická věc. Takže potřebujeme ocílku, potřebujeme patůrek, aby jsme získali jiskru. Pak to musíme někam chytnout. Kam to chytneme, to je různý. Já to chytám do troudu. Něco, kam když dopadne ta jiskra, tak místo, aby zasla, tak se chytí a začne něco od toho doutnat. Já používám hadr, který se spálí, na polospálený hadr. Má to tu výhodu, že když to uděláte těsně předtím, tak ten hadr je určitě suchý, protože o suchost jde nejvíc tady v tom. Nevím sám, jestli dneska se nám to podaří, protože opravdu suchost předmětů tady v okolí je minimální a suchost je pro každý rozhodně ohně tření dřev nebo tady tím hodně klíčová, tak uvidíme. Tak. Hoří. Jako je to ztraceno v překladu, že? To prostě je jasné. A my teda, jako protože žádná chvíli nebyla v naší rodné řeči, tak jsme odkávali... Tak, tady jsem si dal bacha, jestli, aby to nikde nedoutnalo, tak to musíte uhasit. Kde hledám prostě... Aby nám to neskuřilo. A jiná, když to byla jenom ta bavlna, tak se to hrozně rozpadalo. Tak teďka ta technologie toho pohybu. Musíte si najít nějaký kamínek, který vám sedne do ruky. Může být malinkatý i velký, je to jedno. Musíte tam mít někde hranu, kterou si takhle jako chytnete. A ten pohyb je takovej, že ocílka je na místě. A pohybuje se kámen. A kámen se pohybuje v úhlu nějakých 25-30 stupňů k němu. Jo? Čili tady to stojí a tady to nejede rovně, ani to nejede takhle do toho, ale takhle to jakoby šikmo křesá do toho. Jo? Úhel 30 stupňů. Jo? A musíte to křísnout a ne do svých rukou samozřejmě. Protože pazurek je ostrý jako sklo, takže to by... Tak zkusím jít na to. Měli byste být pokud možno blízko, protože čím kratší dobu letí ten kousek, tím větší šance, že to chytne. Bílý kostel si říkal? Bílý kostel, ano. Tak. Už to začíná, už tam něco je.
struktuře. Tam je hlavně hezký v noci, když se vám rozhořívá, noc by bylo mělo být trochu větší, když se vám rozhořívá z, když se vám rozhořívá z ruky ten paprsek. No to vidět z dálky je tak jako, že najednou z ničeho nic vám z ruce se udělá jiskra a vy takhle s ním malujete tu nulu. A když vidíte, že to začíná takhle hučet, to znamená, že už to chytá plamen, tak točíte, ne rychle, to vám to uletí pryč, jo, se rozpadne. Taky jde pomalu, protože ten vzduch musí tam být přístupný. Je to lepší, než když koukáte, protože jete a musíte se nadechnout. Když to takhle to má ten přístup vzduchu pořád a vypadá to z dálky strašně hezky. A potom, když vidíte, že to už začíná hořet, tak se zastavíte, šaman, jo, z ruky oheň. Ona si, když to dělá člověk pod tím nějaký, to asi lepší. Jo, je to pod tím, je to, dobrý, už, výborně, super, šaman na dlaň, a ono to, neboj se. No, už to bude brzo. Dobrý, výborně, super, super, úsměv, jo. Myslím, že jste se báli na ten stromu současně. Jo, jo, volím to nemusím. To bylo asi dvě věci najednou, víš? A vlastně jste dělali na tom podporu. Jo, tak loučte. Vlastně měl být místo každý do stečky, když palí ti to. Přišli do Jeruzaléma. Všimli si, že někteří z jeho učedníků jedí rukama obřadně nečistýma, to je neumytýma. Farizeové totiž a všichni Židé se drží podání předků a nejedí, dokud si pečlivě neumyjí ruce. Magnificat, magnificat, magnificat anima mea Dominum, magnificat, magnificat, magnificat anima mea. Magnificat, magnificat, magnificat anima mea, magnificat, magnificat anima mea Dominum. Magnificat, magnificat, magnificat anima mea. Magnificat, magnificat anima mea Dominum.
Matko Boží, který snímáš, hříchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, Beránku Boží, který snímáš, hříchy světa, daruj nám pokoj svůj. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jirda, pojďte v jeho jménu. Bohu díky. Jo. Ty jo. Nápitka. Dobrý, to se kejvalo, to byla příliš rychlá akce. No. někdo z té pozice schodí, protože jí máte danou. Jo, takže
Je někdo, kdo si cení této hodnotné hodnoty? Co to znamená hodně dětí? 10, 20... Tak, jak to vidíte vy? To jste popsal, jak to má ten hodně. Pojď 100 dolarů. A podle toho je pojď mít nohy. Vidíte, no tak ano. Tak možná pánové, co? Pánové se ano, přesně. Ano, tak asi 10 dolarů poprvé pro pány v třetí řadě. 15. Opravdu jim to chcete vzít, jo? Ano, tam vzoru poprvé. Ano, 20. A ještě teda, kolik, na kolika jste se teda? 20 nebo 30? To trochu mý. Dobře, no i tak. Je to dobré. 20 dolarů poprvé. A někdo víc se, tam pánové, hele, přeci si to necháte vít. Vezměte se. Vezměte na vaše ovečky. Jo, přesně. Hele, hele, jako, pak si, hele, pořád se stěžujete, že vám chodí málo lidí do kostela. Dělejte, přineste proto taky nějaké oběti. 20 dolarů poprvé, poslední možnost. Ale přiloží vás i katalog. Cože? Kdo mě se brán katalog? To je něco jako zbavení se brán na řeči. Jak to nevratím to? Opravdu to pro vás není tak důležité? Znáte, kdo se směje naposled, ten se směje nejvíc? A já vím, že se bude smát naposled. Opravdu nikdo? 10 dolarů po druhé? 15. A teda, na poslední chvíli 15 dolarů pro pány v druhé řadě. Vy se chcete smát, vy už se smějete teď, ale budete se smát i potom. 10, 15 dolarů poprvé, 20 dolarů pro pány v první řadě. Tak se domluvte, jo, nějak spolu. 20 dolarů pro pány v první řadě po druhé. Slyšel jsem 25? Opravdu ne? Ani tady dámy? Dá, pardon, tady dámy. Dámy? Ne, ne, ne. Zvol na to auto ještě. 330 poprvé, dá někdo více? 350. Dáma ví, co chce v životě. 360 poprvé. 370. 370. 400. 400. 400 poprvé. 450. 450, ano. Tak. 500. Proč to řekl rovnou? 500 poprvé? 510. 510. Buď chlad, řekni se dobře. 550. 550. 570. 600. Žádných 601. 700. 700. 700, no jasně. Dostanu prémie, ale to je super. 700 poprvé? 720 poprvé? Dá někdo více? 750. Přepočítejte si to. 750 po druhé. 800 jsem slyšel. 800. No já si myslím. 810 od pána v druhé řadě poprvé. Já bych to nechal. 820. 820. 830. 830. Já počkám, až to tady ještě bylo. Žádný čekání, kolik? 850 poprvé. Neboj se, to taky pravit vlastní názor. Nemusíme rád Beňa, jo? Jo, 860 poprvé. 860 po druhé. 900. A teďka jim to nechte, oni jo? A schválně. Jo. 900 poprvé, 900 poprvé, 950. Jste se podívali, co? 950 poprvé, na někdo více, 950 poprvé, 970. 970. Už je to beznadějný, co? 970 poprvé, 1000. Stránku, ne? 1000 po prvé, 1000 po druhé, 1050. A tak to říkejte rovnou. 1050 po prvé, 1050 po druhé, slyšel jsem, 1100 po prvé, 1100 po druhé,
1120! Dobře, minimální příjezd 100 teď. 1120 poprvé, 1120 podruhé, 1120 po třetí prodár! Tak tam skočí a říkají si, nezískala nikoho doteď. Časně dneska nejsou už. No já tady jsem. Ty tady seš, ano. Že já jako vypadám jako hrozná slibotechna. Včera to bylo přesně to, co říkal Neptun. Protože já vám... Jako já bych se tady v tom asi dochněla dál, ale... Velké zatáčce, to je asfaltky no. Do lesa. A přes pole už to moc nejde, protože je tam voráno. No. Práško, to jsme chtěli, ale... Do tebe do toho nešli tak hodně. Pokročili k ramenu a kdo je už jako mistr, tak to jako na potrse. Ale já to nezvládnu, já jsem to je marná. Připravili, nebudem dát, protože jsme ji úplně složili, ačkoliv jako příběh se k tomu váží, když jsme včera, ne, vlastně už dneska, v půl jedný ráno dopsali kroniku, tak jsme si půl druhý dokonce, tak jsme si říkali, co s volným časem. A připravili jsme si pro vás písničku před dnešní oběd a s tím, že je vhodná k použití pro Benjamínky a potom na lesní školu. Nic mezi tím bych jako nedával, jo, takže... Brennu se k nám můžete přidat, to se rychle nemůžete. Možná řekneme ten text tý... Ne, já bych nechal překvapení. Jo, dobře, tak... Dobře, tak ono se to tam ten refrém hodněkrát opakuje, takže jakmile to jako chytíte, tak se můžete přidat. Pokaždé před jídlem ručičky si umyjem, až budeš ruce čisté mít, můžeš jíst a pít. Pokaždé před jídlem ručičky si umyjem, až budem ruce čisté mít, můžeš jíst a pít. A jak si mám správně ruce mít, můžete mi poradit? Namydli si dlaně a zkus teplou vodou špínu smít. Pokaždé před jídlem ručičky si umyjem, až budem ruce čisté mít, můžem jíst a pít. Pokaždé před jídlem ručičky si umyjem, až budem ruce čisté mít, můžem jíst a pít. A co když mám ruce čisté, musím si je také mít? Mikroby ty vidět nejsou. Žloutenka z nich může být. Pokaždé před jídlem ručičky si umyjem, až budem ruce čisté mít, můžem jíst a pít. Pokaždé před jídlem ručičky si umyjem, až budem ruce čisté mít, můžem jíst a pít. Tam. Kdo znáte pokřik pila? Motorová. Ano, motorová pila. Začíná to tak, že se chytneme
chytneme se, jo, ty cirku, chytneme se za malíčky. Cirkulárka. Začínáme dole, úplně od nejhlubšího tónu, ale zatím stojte a dívejte se na mě. Já vám to předvedu. Tak a začínáme od nejhlubšího tónu. A pak zařveme HAM! Paka, paka. Tak, za maličky se chytme, prosím. Jo, dobře. Počkej, Majda. Tady už nem... Majdi? No. Asi všechno. Malý násik. Musíme to rychle uzavřít. Tak, se předkloníme. Co nejhlouběji to jde. Au. A tam to si jí po své stříci, už dlouho šla tu po světě, a nevím, co mám o něm říci. Když jsem snímal o Nilu, a pak se plavil po Vltavě, já vyžil spoustě o Milu, a dodnes nemám jasno v hlavě, nemám jasno v hlavě. Ani k stáru, ani k stáru, ani k stáru, nemám ožu, ani pár, nemám páru, třeba, že jsem dosti sečtělý, sečtělý. Naději, že i když vám umře někdo blízký, takže je prostě ta naděje. Jo? A je to strašně krásná knížka o srdce. Takže další. Ale dáme přednost nejdřív tady našim frekventantům a pak, když nás bude čas. Já jsem tady byla ten úvodní. Já nechci začínat. Já jsem vám přinesla knížku Když se zlé věci stávají dobrým lidem od Hrádka Košnera. Jestli ji znáte. A já jsem se k ní dostala, když se mi letos od začátku roku děli zlý věci, jedna za druhou. Vlastně ptát, jestli hledáme, jaký hledáme vůbec řešení a jestli nějaký řešení je to o tom, když se lidi ptají, proč třeba Bůh dopustí, že jsme nemocní, proč dopustí, že se dějí různé nepravosti a tak. A vlastně člověk se díky tomu těm myšlenkám učí přemýšlet jinak, nejen proč se to děje, ale spíš, když se nám něco takového děje, tak programu v Chobotnici! Za minutu! Ale jo, snaha se cení. Ale já ti vás tam prodám. Já to nezvládám asi. Já se zavřu, že jsi věci najednou. Ty udržíš se, jít do mý zónu.
Dobře, ty jsi si. Nad ránou zpěvali nezávazné na na na. Přátelský slov mi jdu za tebou. Jak se dá rozřít bez tebe, naposled na poprvé, a automátit by to své. A je neděle 29. srpna, dneska je den spravedlnosti. Spravedlnosti. Heslo dnes zní, buďte vždycky spravedliví. Tím se některým lidem zavděčíte, jiné tím ohromíte. Oj! Tak jo. Tak, jdeme dojezt ty dorty, ne? Jo, pro krabičku. Nemáte někdo krabičku?